Sportovní areál ve starém roketníku nabídne už brzy nové multifunkční hřiště. Ocení to hlavně vyznavači míčových sportů. Bude to samozřejmě určené jak pro fotbal, basketbal, tak ale i pro nohybal, který je tady velmi populární a pravidelně se tady v létě koná nohybalový turnaj. To hřiště bylo velmi využívané a když na to přišla před dvěma lety řeč, tak už bylo opravdu, opravdu zastaralé a ve špatném technickém stavu. Město Trutnov tak začalo připravovat rekonstrukci. Ta už běží a bude ještě do zimy hotová. Sečla v září a nejpozději do poloviny listopadu by měla být celá akce hotová. Zároveň jsem podal žádost o dotaci, takže i v tomto případě naším cílem získat peníze od jinut, aby to nebylo hrazené jenom z městského rozpočtu. Rekonstrukce sportovního hřiště výjde na 2,6 milionů korun. Celý sportovní areál potřebuje ještě opravit zázemí. I o tom už město jedná. Sportovní areál v Rokytníku u, u fotbalového hřiště má ještě jednu nedořešenou záležitost a to jsou kabiny, které vlastně vznikly historicky v nějaké akci Zeta, které se teďka snažíme zlegalizovat a dořešit i tady majetkoprávní vztahy, takže doufáme, že do roka a do dne už tohle bude opravdu jeden areál, který bude ve vlastnictví města.